jak by řekl Chris Bumstead, hello YouTube. Dneska jsme se tady sešli při příležitosti mýho refeedu po 6 týdnech diety vlastně, ale vysloveně o mý přípravě dnešní vlog nemá být, má to být pokračováním, respektive druhý díl ze série Tour de Restaurant. Ono se tak trošičku prolíná právě, protože říkám, že je to 6 týdnů v dietě, tak dneska mám dovolený refeed, což znamená, že veškerý porce toho, co jste mohli vidět z první části vlastně prepu 2023, jak jím, tak všechny jídla mám dvojnásobně navýšený, mimo ta jakoby maso, jedná se o přílohy, což znamená o sacharidy, s tím, že mám dovolený jedno, řekněme, cheat mealový jídlo a já jsem se rozhodl ho dneska natočit, respektive udělat tady z toho tady ten nový díl o Tour de Restaurant. A nebudeme nikde jinde, než v Maso a kouř, což je tady za mnou. Je to strašně zajímavý koncept. V podstatě mají 3 pobočky, jestli se nepletu, tady v Praze. 2 se jmenují Steakárna a jedno je Maso a kouř. Já jsem si záměrně vybral Maso a kouř, a to z toho důvodu, že mně se líbí ten koncept, jakým je to tady vedený. Je to udělaný jako takový srub, jako velká chata, kde se specializují na hovězí maso. Mají tady různý stejky a tak dále a tak dále. Nicméně tím, že mám dneska cheat meal jeden dovolený, tak si nedám úplně typicky nějaký steak s bramborem, ale dám si hamburger. Mám je tady vyzkoušený, za mě jsou to jedny z nejlepších hamburgů v Praze, nechci říkat, že nejlepší, to se ještě nechám do nějakých jiných dílů, ale pojďme se na to podívat, jak to tam vypadá, jaký burgery tam mají a jak to vlastně chutná. Takže jak jsem říkal, nacházíme se v Maso a kouř. Je to tady strašně příjemný prostředí, takový dřevěný srub. Já vám děkuji. A je to strašně hezký, konceptově, jak je to udělaný. Jak už jsem tady znovu sebou opakovat, je to dřevěný srub, je to udělaný na 2 patra. S tím, že nahoře je ještě takový malý koutek, kam se jaký člověk může vlíst. Není tam takových míst jako tady venku, zároveň v létě mají otevřenou zahrádku, přesto já už jsem prošel. A rozhodl jsem se dát si burgera. Dám si to asi konkrétně tadyhle z takhle cheeseburgera. Dávají ho standardně s hranolkama. Člověk si k tomu může dát ještě navíc třeba nějakou sladinu, cheddar, papričky, chipotle nebo bezlepkovou bulku, což je velký plus, protože já třeba jsem například lepkař. Což znamená, že mám intoleranci na lepek, ale přiznám se, dneska si bezlepkovou bulku dávat nebudu, takže pšt. Jinak, líbí se mi to tím konceptem, jak je to vlastně celý ze dřeva, ještě tady uprostřed mají taky otevřený krb nebo ohniště. Člověk vidí i do restaurace, nebo ta do restaurace vlastně do kuchyně, je tady taky otevřený okýnko, takže pokud sedíte někde poblíž, to já jsem si skvěle vzal takhle místo trošku stranou, abych tady neotravoval lidi s tím, že budu natáčet, ale když si člověk sedne tam, tak vlastně vidí i do té kuchyně, vidí, jak to tam ty kuchaři připravují, jak to dělají, z jakých věcí a tak dále a tak dále. Jinak, co se týče toho masa, jak jsem říkal, oni se tady specializují na hovězí maso, což znamená, že tady mají například ribeye steak, mají tady boltip steak, panečku, oni to můžu přečíst, mají tady svíčkou, která je fakt vynikající. A když jsem vlastně poprvé byl tady ve steakárně, nevysloveně tady v Maso a kouř, tak jsem si řekl, že už si asi v životě nikdy nedám hovězí, protože to hovězí, co tady mají, tak je fakt výborný. Oni dokonce v té steakárně tady v Maso a kouř to nemají, tak mají takovou obrovskou tabuli, kde mají popsaný, odkud je jednotlivý druh toho masa, z jaký části té kravičky, je to tam krásně vyobrazený, takže člověk má perfektní přehled o tom, co si vlastně objedná. Dále tady mají taky flank steak, mají tady strip loin, a tak dále, mají tady i výborný předkrmy, mají tady saláty a tak dále. Mají tady dokonce i T-bone a podobně. Takže já si jdu objednat a uvidíme, co nám přinesou. Tak se na to pojďme podívat. Krásný burger. Tady ho můžete vidět. Automaticky k tomu dávají hranolky, dávají k tomu vlastně chipotle, majonézu a takhle zelí.
S tím, že teda dopřál jsem si a dal jsem si tam jeden čedák navíc, takže já si jako popřeju dobrou chuť, vám to natočím ještě, jak se u toho hezky zasviní. Jinak tady není to úplně malá porce a ještě bych chtěl říct, co se tady fakt vyplatí, co tady mají opravdu výběry, a teda krvě masa a všech tadyhle věcí, tak je Oreo cheesecake, jenomže dneska mám také dovolený vlastně o jeden cheat meal, to jest já tady to zbytek dodržím, tak jak to mám. A řekl jsem si, že letoškou třikrou už musím narvat co nejvíc. V podstatě se mi to začne dařit, ta forma vypadá strašně dobře. A vlastně jsem se jí překonal z loňského roka, kde jsem šel v nějaký 4 týdny bez jakýhokoliv cheatu a leaf feedu. Takhle to jsem dal 6 týdnů. Nicméně tělo si to žádá. A ta váha mi padla docela rychle, že jsme se domluvili s trenérem. Jak jsem říkal, dobrou chuť. Byl jsem si tady ještě tady jeden zero koučů. Podávají teda s citronem, vedle se vás zeptají. Takže obsluha fakt příjemná. Leská. Jsem to znal, že tady ve mnoho docela prázdno, ale venku zahrájka je naplněná. Nicméně se jsem šel všude čekal 10-15 minut a jde. Je to nápecka. Jak jsem říkal ještě, obsluha je fakt příjemná. Jsou školení, takže ví, ptají se, jestli to chcete médium a tak dále a tak dále. A jsou ochotní vám i krásně poradit, pokud něco nevíte. To je za mě jako velký plus, ne? Vždycky se to ve všech restauracích vidí. Co ještě jaká zajímavost. Dneska to tady není úplně výzivý, ale mohl se tam někde myhnit úplně na začátku někdy. Když jsem sem přešel a natáčel sám prostřední. Je tady takový malý robutek, myslím si, že nerozvážili skoleně jídlo. Ale pokud si třeba objedná pijáky, pití nebo něco a servírky na placeně stíhají, tak tady jezdí taky automatický malý robutek, který to vlastně rozváží po těch stolech a vy si to jenom vezmete, což je úplně geniální věc, takový propojení restaurace s modernou technologií, což je zkrátka zajímavé. Jo, co se týče hranolek, nejsou špatně, ale už jsem jedl lepší. Samozřejmě na Mekáče s hranolky má málo, co nevím, z čeho je sám, jak byla dělá. Asi to není úplně typická brambora, ale na jejich hranolky jako jen tak někdo nedoskočí. A ty jsou špatné, tam jim mohli být ještě malinko víc do soleně. Je to určitě v pořádě. Já mi hledat jako blázen. Jen tady u toho trošku mých zvaně z plnou pusu, ale snad vám to nevadí. Co se týče burgeru, nevím jak vy, ale já to v zásadě nikdy nevím tři burgery, vždycky rukama. To znamená, já jsem strašně zašíhaný. Nicméně jsou tady dobře vybavený, mají tady obrovský, mají tady steakový lidi, které jsou výborně obroušený, takže pokud si dáte steaka, není s tím sebevenčí problém, abyste si to ukryli. Co se týče bulky, bulka vypadá, že je domácí, nemůžete žádný polotvrh nebo prefabrikát. Burger je výborně vyvážený za mě. Je tam opravdu vždycky hovězí. Kvalitní maso. A to asi tak, ten čedař z toho úplně krásně teče, takže bomba. Maso fakt výborný, rozpadá se. Hry jsou v tom žádné cucky. Nechal jsem se udělat hezký médium, takže já to mám rád. Žádnou vysušenou podrážku. Takže paráda. Takže pokud chcete fakt dobrý hovězí maso, tak určitě doporučuji maso a kouř, anebo dvakrát stejkárna. Maso a kouř se nachází v Řepích v Praze, jedna stejkárna je potom v pražských Holešovicích a ta druhá je tuše v Dejlicích. Standardně bych to nebyl já, kdyby všechno skončilo na palitvi. Takže tady už mi to stihlo padnout, s tou vám to vidíte jako vedle.
tak kresky pozbírám a pokračuji. Sanka výborná, čumpová, není nějak tvrdá, není přetažená, kálovce do měka. Dává to mi krásnou chuť. Trošku čili jak jogurte. To můžete vidět, že tam toho čedaru fakt nešetří. Tam to úplně všude. Čedar jinak fakt výborný. Co se týče samotného gru, ty dvě, že je docela překutově vyvážený. Samozřejmě není to takový ten, řekněme nějaký, a tak nechci říkat, aby to nejezdil blbě, ale to burger, co se týče nějakých jednoduchých ingrediencí a celkových chuti, je to víc takový, že se z toho člověk jako nají. Ale není to z mého pohledu vysloveně nějaká ztráta nebo připlácení, kde se ty chutě jako přemíjejí a člověk by si to neužil. Lají to dobře zmáty. Přítelá výborná. V podstatě není nic velkého, co bych tam jako vytknul. Ty tatarkníčí popr mají taky domácí. Je taky chuťově dobrá, v tím hrelokým fakt výborná. Mají své logo krásný, na Hindroustřík už jsem o tát zasměl, ale mají to fakt vychytaný, co se toho konceptu týče. Hudba tady mu je tam moc na hlas, tady se člověk krásně slyší, ta pěsta je tady fakt těla a ta fakt mi příkvěl. Celké umístění té restaurace jako v příjemnou takovým prostředí, je to na který víceméně je sídliště, což znamená, že přes věci jsou paneláky. Za to na druhou stranu je tady krásný výhled. Nemůže jsou žádný domy, koukáte jako do poletní, koukáte do zeleně. Takže to nabizuje takovou přímo atmosféru, ale snad do strany jsou udělány i okna v té restauraci. Jsme tady na ten zbytek, když se vezme takové vidíčku. Když jsme tady toho vypadalo, to můžete vidět, co se tý zóny měli. Tak bych se zkompleně hrabal. Co se týče Koleslavu, Bob Drama. Řekněme taková lehce sladková kyslá, který takže za mě úplně výborný. Vypadáte, že v tom je nějaká mrkvička. Pijete to v nějakém nálenu, v nějaký umáčce malinký, ale výborný. Už předvácení osvěží to ten celátek a střední to takovou krytíč toho těžkého masa. Kterou například pod mrdrak můžete mít. Když to celé to jídlo tak jako hezky osvěží. Za mě fakt výborný, říkám, co se týče porce, za mě tak jako akorát,
člověk se z toho nejí, ale není z toho úplně vyskleně předřelej, ale ovšem nechci mluvit za všechny. Každý to má trošičku jinak, někde prostě větší rybník, někde menší, a to jsou vše stejnou vždy větě. To je samozřejmě ten hlad je větší, dokázal bych nic říct, ale myslím si, že na tu porci za ty peníze je to úplně adekvátní. Tak ještě dodatečně trošku mě vypekla technika, doma jsem se koukal na to, že mám plnou baterku v kameře, nicméně po jídle se mi to vybilo, takže tady dotočím ten zbytek. Mám teda po jídle, platil jsem nějakých 405 korun, tuším to bylo, vlastně za burgera, hranolky a kolu, což si myslím, že tady na Prahu není zas tak strašný, je to taková normální cena, nebo taková jako předtím odřadelná cena. Já jsem si perfektně pochutnal, jak jsem říkal, obsluha perfektní, jídlo perfektní, nečekal jsem na to dlouho, přestože tam byli lidi, zahrádka byla plná, vevnitř to bylo trošku prázdnější. Takže z mojí strany úplně super, já bych to ohodnotil, a přišel mi tady Lexík z Linta, už ho tady vidíte, já bych to ohodnotil, asi chce být taky v záběru, tak já vám ho taky ukážu, pozdrav diváčky, Lexíno, co chce hrát, Šulínek, já bych to zhodnotil, řekněme, ať si furt necháme nějakou rezervu, 8 z 10, co se týče prostředí, co se týče obsluhy, co se týče jídla, co se týče servisu, 8 z 10, za mě úplně ideální. Takže tímto se s váma loučím, zase se někdy uvidíme u další série Tour de Restaurant a vy si to užijte, určitě mi napište třeba o nějaké restauraci nebo o nějakém oblíbeném podniku, kam rádi chodíte, co byste třeba chtěli natočit nebo co by se vyplatilo natočit. Nevím, kdy se na to dostane, jelikož jsem v dietě, ale třeba ještě nějaký cheat meal budu mít dovolený, chybíme 7 týdnů do diety do prvního startu, pak mám ještě další závody, takže uvidíme. Každopádně aj tak nebo tak, minimálně se můžeme vidět potom, až všechno odzávodím, tak zase se bych se chtěl vrátit tady k těm sériím a natáčet dál. Takže peace, dejte like, dejte koment a užijte si to. Zatím čau. Jo, a kdyby něco nebije, dobrá volba.